Dobrý den, jmenuji se Jonáš Hájek a pracuji pro firmu Megapixel. Dnes vám představím nový fotoaparát Sony DSC HX1. Obsahem balení je krytka k fotoaparátu, včetně šňůrky, redukce pro HDMI výstup, Lion akumulátor, napájecí kabel k nabíječce akumulátoru, nabíječka akumulátoru, kombinovaný kabel pro propojení fotoaparátu s televizí a počítačem, řemínek kolem krku a dokumentace, jejíž součástí je záruční list, CDčko se softwarem do počítače a tištěný návod použití. Nová elektronická zrcadlovka firmy Sony HX1 přináší řadu inovací v této kategorii. Fotoaparát je relativně lehký, je napájen kompaktním Lion akumulátorem, na zadní straně je výklopný 3-palcový displej pro podhled a nadhled velmi dobrou antireflexní úpravou. První zásadnější novinkou je přítomnost čipu CMOS XMORE, který známe z vyspělejších modelů digitálních videokamer Sony. Další předností je určitě objektiv, který začíná na velmi širokouhlém ohnisku 28 mm, má 20-násobný rozsah zoomu a může se chlubit označením G, což signalizuje sofistikovanou optickou stavbu s přítomností asférických členů. Objektiv je stabilizovaný a i přes svůj rozsah si uchovává velmi dobré kresebné vlastnosti v celém rozsahu zoomu. HX1 umí natáčet video ve Full HD rozlišení, a to se stereofonním zvukem, takže může zcela bez problémů suplovat videokameru. Unikátní je také sekvenční snímání, které dosahuje rychlosti až 10 snímků za sekundu, a to v plném rozlišení, a například režim panorama, které díky této funkci vytvoříte pouhým pohybem ruky. Fotoaparát je vhodný pro všechny, kteří chtějí dobré video, širokou paletu funkcí v malém těle a vyhledávají ty nejmodernější technologie. K fotoaparátu doporučujeme vybrat vhodnou brašnu a paměťovou kartu typu memory stick. To vše na www.megapixel.cz.